budou muset proběhnout přes vodu a ty do nich uvidíš. Jakmile budeš mít problém, hned ti dám druhou a zavřu tě. Jo. A většinou pak sem si házím bublinu a pušu je na blízko s bublinou. Takže můžu proběhnout? No, do Bčko, Jo, do Bčko, tady do 3 Bčko, Bčko. do Bčko. Enemy B. Mid. Found them. 2. Spike planted. Reloading. Got 3. One enemy remaining. Good job. Nice! Je to tvoje, pojď si pro defuse. Jo, Pojď def. jo. Reloading. Thanks. Ty vole. A. Hezky pěkně. Call me job. tech support.